Samozřejmě velmi důležité je, že i mě motivovalo pro to rozhodnutí ekologického zemědělce, mě motivoval, řekněme, jakýsi systém dotací sekundárně. Primárně to bylo samozřejmě ta myšlenka, která s tím souvisela, to znamená žít ekologickým způsobem zemědělství. Já jsem začal podnikat proto, abych mohl i ty své zkušenosti o něco učit, tak si dovolím představit tu vlastní farmu. V roce 1997 jsme začali hospodařit na výměře zhruba 30 hektarů zemědělské půdy a až v roce 2005 jsme se stali ekologickými zemědělci. Ten důvod, proč jsme se jimi nestali v tom předchozím období, byl velmi jednoduchý, protože samozřejmě člověk vychází, získává informace od ostatních zemědělců a byla tady jakási obava z nepřiměřené administrativní zátěže a obava z toho, že budeme příliš často podrobováni kontrole. My jsme již v té době, před tím rokem 2005, de facto v režimu ekologického zemědělství hospodařili, ale pouze jsme se bránili vstoupit do toho systému ekologického zemědělství. A nakonec jsme se rozhodli právě pod vlivem, jakýmsi posledním motivem byl, řekněme, ten systém podpor, zvýhodňování ekologických zemědělců a nakonec jsme do tohoto systému vstoupili. Byť říkám, jako ekologičtí zemědělci jsme se chovali, možná, že daleko přesnější výraz by byl, že jsme se chovali jako odpovědní hospodáři k půdě a k ostatním přírodním zdrojům, tak zvířatům. Jak jsem již říkal, v současné době již hospodaříme tedy na 100 hektarech zemědělské půdy, kde máme 40 krav základního stáda. Zabýváme se tedy výkrmem bíků, produkcí plemenných zvířat. V letošním roce se nám podařilo prodat první plemenná zvířata. A krom toho jsme začali provozovat i agroturistiku v rámci diverzifikace svých podnikatelských aktivit, takže ubytování máme 3 apartmány z 20 lůžek. A velmi zajímavé zkušenosti a velmi zajímavou aktivitou, kterou se zabýváme, je dětská pedagogika, to znamená, že zveme děti k nám na farmu a děláme pro ně odpolední, případně celodenní, případně vícedenní programy. Dál provozujeme jezdecký klub pro děti a pro dospělé a další věc, kterou jsme začali dělat od loňského roku, právě je již jakási předzvěst té naší produkce hovězího masa nebo zpracování té vlastní produkce, je pořádání kurzů vaření. A pak je pořádání kulturně společenských akcí, které jsou následně zaměřeny převážně spojeny s bioochutnávkou nebo s biorautem. Ve své podstatě jsme tu farmu pojali jakýsi živý organismus, který si klade za cíl produkovat ekologickým způsobem zemědělství nebo ekologické potraviny, chovat se co nejodpovědněji k přírodě a snažit se o jakousi popularizaci tohoto způsobu života, protože myslím si, že tady o tom hovořil i pan profesor Dlouhý, který říkal, a četl jsem to v jeho materiálech, mnohdy se spotřebitelé domnívají, že žít ekologicky znamená se vrátit zpět. Je to jakýsi pravěk, ale ono prakticky ekologicky se dá žít i moderně a přitom odpovědně k té přírodě. Takže se snažíme tímto způsobem to těm spotřebitelům nebo našim zákazníkům budoucím potenciálním zprostředkovat. Co se týká vlastních zkušeností z hlediska certifikace ekologického zemědělství nebo ekologických potravin, tak já jsem to snažil uvést formou prezentace jakýchsi silných a slabých stránek toho systému. Musím říci, že existuje jakási relativní jednoduchost vedení evidencí v ekologickém zemědělství. Navážu na to, co tady bylo ještě již řečeno a znovu na to chci upozornit, že vlastně ekologický zemědělec podléhá stejným systémům kontrol jako ostatní ekologičtí zemědělci a to ekologické zemědělství je jakási nadstavba. Tak je to potřeba vnímat. A musím říci, že silnou stránkou je to, že vlastně ve své podstatě toho ekologického zemědělce tím, že se přihlásí do ekologického zemědělství, tím, že je certifikován nebo každý rok probíhají roční kontroly, průběžné kontroly, tak je ten zemědělec nucen tu evidenci mít v pořádku. Pokud se týká konvenčního zemědělce, tak tam ten systém kontrol není každoroční a mnohdy ty zemědělci pak narážejí na to, že ten systém, že tu svoji evidenci mají v nepořádku. Takže to vnímám jakési pozitivum. Musím říci, že docela dobře jsou dostupné základní informace, které se týkají administrace a certifikace v ekologickém zemědělství.
Na druhou stranu musím říci, že tím, že se začíná rozvíjet daleko více aktivit ve vztahu k tomu zemědělskému ekologickému hospodaření, začínají být specifické obory, začínají být specifické výrobky a tam už narážíme na problémy z hlediska informovanosti a jakési odborné rady. Pokud se jedná o takovéto klasické hospodaření systému TTP masné krávy, tak to, co je v té České republice asi nejvíce rozšířené, tak samozřejmě tam těch informací je dostatek a i ta kontrola a všechno je jednodušší. Ale jakmile už jdeme k těm specifickým způsobům, tak tam už narážíme na problémy. Musím říci, že je poměrně profesionální a vstřícný jednání kontrolních organizací. Já mám zkušenost s jednou z nich a musím říci, že jsem s ní spokojen, takže nebudu ani zmiňovat, která to je, abych tady nedělal nějakou reklamu. Pak samozřejmě ochota zaměstnanců kontrolních subjektů. Musím říci, že i v porovnání s ostatními subjekty, pro které poskytujeme poradenství v jiných oblastech než ekologické zemědělství, tak narážíme, že tam ta ochota je. Skutečně ty kontrolní organizace jsou velmi vstřícné. Co je slabou stránkou, je malá kompetentnost kontrolorů při užší specializaci. To je to, o čem jsem již hovořil. Pak je tam, hovořil jsem i v případě udělování výjimek na používání osiv dlouhé lhůty u Ústředního kontrolního zkušebního ústavu. Negativem určitým je konkurence mezi kontrolními organizacemi podbízení se zákazníkovi. To samozřejmě může znamenat do budoucnosti, že může být jakýsi systém, my jsme jednodušší, u nás to máte jednodušší tu administrativu, aby to nemohlo vést v budoucnosti k jakémusi, řekněme, snížení úrovně těch kontrol, ale samozřejmě zákonem a legislativou je daná nějaká míra, která nelze překročit. Audit nad kontrolními organizacemi, otázkou je, jestli prostě zase probíhá, protože s čím se třeba setkáváme, že dochází k velké obměně pracovníků těchto kontrolních certifikačních organizací, takže je vidět, že tam dochází k velké fluktuaci pracovníků. Nevím samozřejmě ty důvody proč, ale setkáváme se každý rok s jinými kontrolory. Ne v tom režimu, že by měl tu instituci nebo ten subjekt, jako jsme my farmáři, každý rok navštívit jiný kontrolor z důvodu jakýchsi rizik, ale z toho, že spíš vypadá, že v těch organizacích se ty lidé měnějí. Další věcí, která už tady také byla zmíněna, že existují tiskopisy nejednotnost mezi jednotlivými kontrolními organizacemi, protože samozřejmě, když nenajdete odpověď u své kontrolní organizace, jdete hledat na www stránky jiné kontrolní organizace a vidíte, že ten systém není jednotný. Kontroly jsou primárně zaměřeny na evidenci, to znamená mít hlavně v pořádku papíry a méně vychází, jako by z té praxe tady zazněl požadavek na to, aby se v daleko větší míře dělaly kontroly znovu a tak dále, kontroly krmiv a jakési to analýzy vyjma těch evidencí papírové. Protože potom řada zemědělců skutečně může nabít dojmu, že být ekologickým zemědělcem znamená mít hlavně v pořádku evidenci administrativní. Malá intenzita odběru kontrolních vzorků, které jsem ten ústřední kontrolní zkušební ústav. Jaký vidím příležitosti z hlediska budoucího rozvoje ekologického zemědělství v souvislosti s certifikací? Je zcela evidentní, že dochází k růstu poptávky po ekologických potravinách a možná to souvisí i se zájmem spotřebitelů o potravinu, já tomu říkám s tváří či jménem. To znamená, že si kupuju potravinu od Pepy z Horní Dolní obce, případně znám jeho farmu a vím, že ty zvířata jsou tam chovány v režimu maximálního welfare a že to je odpovědný farmář a že skutečně ta potravina od něj je nějakým způsobem velmi kvalitní. Zájem spotřebitelů o pestřejší sortiment potravin, což souvisí s tím, že se spotřebitel již nabažil profilu potravin, který existuje v rámci supermarketu. Tendence ke zvyšování úrovně podpor na zpracování produkce na farmě. Samozřejmě, že tady byla zmíněn problém ekologického zemědělství v tom, že čeští zemědělci příliš nespracovávají tu svou produkci. I v těch materiálech zaznělo, že je tady nejvíce trvalých travních porostů
a tak dále. Problém je v tom, že skutečně neexistuje jakási podpora, přímá i nepřímá toho zpracování, nebo v menší míře, ale už tady začínají být jakési tendence k tomu, že v rámci programu rozvoje venkova jsou zvýhodněni ekologičtí zemědělci, kteří zpracovávají svoji produkci v rámci opatření investice do zpracovatelských kapacit, nemluvím o modernizaci. A samozřejmě další věc je, která vychází i z výzkumu, z jedné analýzy, na které jsem se podílel, že zejména ekologičtí zemědělci mají zájem, nebo malí zemědělci mají zájem o zavádění nových výrobků v daleko větší míře než velké podniky. A to je to, o čem tady hovořil i pan Dvorský, že vlastně to ekologické zemědělství primárně vzniklo z toho, že byli jací zemědělci, kteří byli odpovědní k tomu, chtěli hospodařit v režimu ekologického zemědělství a ve své podstatě oni byli takový ty ryzí ekologičtí zemědělci. Pak se na to samozřejmě přilíbili ty další zemědělci, kteří tam šli právě zejména jenom z důvodu těch dotací. A tady je vidět, že ty malé podniky zemědělské v současné době v daleko větší míře inklinují k tomu, že chtějí začínat rozšiřovat své portfolium výrobku a zavádět nové výrobky, zabývat se zpracováním. Ohrožení, které plynou, je formalizace kontrol na úroveň prosté evidence. Samozřejmě je tady i kauza zneužití devalvace značky v případě, že se někdy projeví jakési pochybení na straně toho systému, tak může být k tomu, že ty negativní reklama vždycky se uchytí daleko více, než to, že tady máme celou řadu výborných ekologických zemědělců. A ohrožením je tady zvýšení podpory ekologického zemědělství, to znamená dotace podpory pro ekologické zemědělce, protože i z té studie, na které jsem se podílel, je zřejmé, že pokud bychom si vzali jako jakýsi ukazatel úrovně ekologického zemědělství, podíl ekologických zemědělců na zemědělské půdě v České republice, tak to může mít negativní dopad, protože budeme mít skutečně jenom ty producenty, jenom ty ekologické zemědělce bez jakékoliv produkce potravin. V současné době vztahnuli to třeba k poslednímu kolu programu rozvoje venkova, tak 20% objemu investičních podpor, zhruba 20% objemu investičních podpor pro opatření modernizace zemědělských podniků šlo k ekologickým zemědělcům, přestože ekologičtí zemědělci se na obhospodařování zemědělské půdy podílejí zhruba na úrovni do 10%. Takže tady, pokud by tady byla ta přílišná podpora, tak by mohlo vést k tomu, že tady budeme mít skutečně ještě více ekologické půdy, ale přesto nám tady bude jako spotřebitelům chybět celá řada produktů. To je asi z mé strany vše. Já se omlouvám, jestli jsem se trošku odchýlil času, ale já jsem se dostal z Denkova do města.